Ahoj, my vás vítáme u nového dílu Hovoru ze země. A dnešní povídání jsme zasvítili naší kamarádce, už tady párkrát byla, a tou je Lucie Ponikelská. My jsme na Lucku Ponikelskou, my jsme to povídání s Luckou Ponikelskou udělali tenkrát před půl rokem. Mm-hmm. A vy jste měli spoustu otázek. Ano. Aspoň v těch komentářích to tak znělo. Takže my jsme jeli na návštěvu do Jeseníku za našima kamarádama. A navštívili jsme i Lucku a navštívili jsme Lucku a zeptali jsme se jí na všechny ty věci, na které se ptáte, dotazujete přímo pod tím videem. Ano, a ještě je taková další věc, že Lucka není moc dlouho v Maringotce. Ano. A vlastně my jsme to natáčeli před tou zimou. Ano. A jak moc dobře víte, někteří teda, tak Lucka tam přežila bez elektřiny a bez vody. No a nás zajímalo, jaké to bylo. Ano. Tak o tomhle hlavně je to povídání, jestli to jde a jestli to není tak trošku zbytečná dřina. No, tak ano, jestli třeba. To není prostě dřina, jestli to prostě jako přece jenom není lepší žít někde v teplíčku, někde v rodinném baráčku a tak. No, někde u meřičky. Nebo u mořička, ano. Jak si můžete všimnout, u nás trošičku chumelí dneska. Ano, sníží trošku, tak bez kdy. No, zkrátka nebudem to dlouho zdržovat, prostě máme tady Lucku Ponikelskou. My trošku navazujeme na Šárku, která, na Šárku, vlastně, kterou jsme taky natáčeli, a která povídá o tom, že se nekupuje v těch supermarketech a všechno se vypěstuje, tak tohle je takový vlastně jako povídání, který na to navazuje o tom, že je tady někdo, žena, která sama dokázala prostě přežít zimu v Maringotce právě bez té elektřiny, bez vody a tak dále, tak dále. Takže je to velmi zajímavé povídání, třeba mnohé bude inspirovat a my vám samozřejmě děkujeme za podporu. Je to tak. Děkujeme moc, že přispíváte a spolu podílíte se na tvorbě Hovoru ze země. Moc si toho vážíme. Přidáváme semka klasický účet. Ano. A zároveň bychom vás moc rádi i pozvali, protože už se nám to blíží. 11. dubna budeme v Olomouci. Ano. Budeme v Olomouci, bude tam s náma Štěpán a Milaný Matíkovi. Bude to velmi zajímavé povídání. My se tam těšíme. Minulý rok tam byla hezká atmosféra. Doufáme, že letos to bude to samé. Ano. Takže ještě tam jako je poměrně hodně místa, teda, co jsem se koukal. Takže nebojte se. Na všechny zbyde. Nebojte se přijít. Nebojte se přijít. Tak jo, to je od nás asi všechno. Užijte si toto povídání. Ještě jednou moc krát vám děkujeme. Děkujeme i za mnohačetná sdílení, které proběhlo o vodě s Dianou Cisvartonovou. No a my se s vámi teďka loučíme, užijte si povídání a ahoj! Tak, tady si vždycky chodívám jednou za 3-4 dní na vodu. Do studánky. Já tady vždycky ráda chodím ráno, když tady právě nikdo není. Je to takové příjemné, že je tu krásný klid. Většinou kolem 20 litrů nesu nahoru. Takže to je vždycky trošičku. Jo. A teď dneska tak decentní. Abych vám mohla udělat kávičku nebo čaj. No, je to super, že vlastně v té vodě si třeba někdy přebírám věci nebo se sprchuju, tak jsem vděčná, že tady ta voda je, protože bez ní bych tady asi teda nebydlela, ne? Abych neměla vodu. Zimě Maringotce. Nezamrzla ti tady ta voda? No právě, že to jsem byla překvapená, já jsem myslela, že zamrzne, ale ona tekla mnohem víc a i teďka ještě teče jako docela hodně. Protože jak byl sníh, tak té vody bylo hodně a tady dáš flašku a máš to v létě. To je takový čůrek, tady prostě čekáš na jednu flašku dlouho a teďka je to úplně super. Dívej, hotovo. Máme. No a zima byla krásná. Zima byla nádherná, protože jak tady napadl ten sníh, tak tady bylo nádherné ticho. Žádné auta, tady prostě nikdo nejel v tom kopci nahoru. Takže jsem tady byla úplně jenom s těma kočičkama v tom tichu. A vlastně jsem ani nechodila moc pro tu vodu, protože vlastně ze sněhu se dá krásně vařit, prát a tak. Takže jsem měla docela hodně vody nahoře. Bylo boží. No a taky ani nebyla moc velká zima, že jo? To jste taky zažili. A. Nebyla moc úplně silná.
Já jsem měla dřeva habaděj a naštěstí mi teda to dřevo krásně vyšlo. Zůstalo na další zimu. Když tady mám návštěvy, tak ta voda docela rychle mizí. A když jsem tady sama, tak ta voda vydrží díl. Zapomněla jsi to vypnout. Ano, to vždycky říká kamera. Luce, prosím tě, vypni to. Ať šetříme vodou. A já tady mám vždycky jednoho kamaráda Toma a on pije takové velké čaje, tak ten jako během pár, třeba dvou dnů mi vypije všechny ty litry. A zase je hodné, že chodí se mnou na vodu. Takže. A většinou, když za mnou přijdou kamarádi, tak přesně ví, že se půjde i na vodu, abychom měli. A je to. Boží, není tý. Holky, jdeme. Funil vzadu. Já to dohlížím. Dobčané se 2 litry. Vepředu. Tady je můj domov. Co tady máme? Tady to. Tady. To proudí? Jo. Ty potíšíš. Tady za pár dní budu s přáteli dělat velký oheň, kde napálíme kameny a pak tady do té díry, která nejde vidět, se vloží jakoby rozhořené kameny. Toto je přikryté vlastně plachtou dekama, je tam úplná tma. No. My tak sedíme jakoby v kruhu. Sam vejdete takhle? No jo, toto je docela velká. Tady se vezme takových určitě 16 lidí. Fakt? Ale já mám ráda, když třeba je nás je kolem 12, ať to není takový jakoby už moc. A tam se pěkně potíme, zpíváme si. A je to jakoby velká očista, jak duševní, tak fyzická. Takže 12 lidí se vede tady do tohle toho. I 16, jako ona je fakt velká. Je to tak, že děláte nějaký rituál? Anebo jen... Ano. Jo? Mm-hmm. Ale tak jakoby přiměřeně. Jo. Ono, a i kdybych to třeba popsala, tak budou někteří lidi jakoby docela na to narážet, protože vlastně to má mít jakoby fakt jakoby určité kroky a já je nedělám. Já to mám právě že na volno, že přijdou lidi a většinou právě, že tady mívám mladé lidi, kteří řeknou, luci, my nevíme vůbec, co to je, bojíme se, takže já to mám spíš takové jakoby hravé, jo, že prostě přijdou ti lidi a netlačíme na nic, jo? Že většinou jim říkám, že když vyjdou po chvilce, že se nic neděje, ale pak jsou třeba fakt jako takové ty pořádné potní chýše, kde to vede nějaký šamán, jo? A mají taky nějaké podporné látky a my to máme takové na čistotu. Taková spíš hra, fakt taková očista, jo? Jakože máme tam něco, ale určitě to mám ve stylu, že ať každý je spokojený. Takže tak. A tady to, co je tady to? Od kamaráda. To je dárek od kámoše. Aha, okay. On právě že prodává kameny a ten mi tady přivezl. Tak já ho mám takový jakoby ochranný kámen. Můj syn mi právě k tomu řekl perfektní věc. On řekl, mami, to je taková škoda, že to není sýr. Já bych si každý den to ukrajoval sýr. Takže to není parmazán, ale vypadá to tak. Super. Že to je náš kámoš. To je super. Mám tam kolo a vlastně toto byla stáj pro koně. Aha. A z druhé strany má vlastně kamel takovou jakoby místnostku. A když je teplejc, tak tam třeba se dá i přespávat. Takže tady mám. Jakoby ještě to je jako dobré, že mám další prostor, kde si můžu dávat věci. A v létě většinou tady jakoby si vařívám. Mám kuchyňku. Protože vlastně se snažím jakoby topit jenom dřevem. Ne, jako někdy to jde, někdy nejde. Nejhorší, když dojdou třísky a třeba prší. Je takovou hrozně roste malinkou sekirku. Malinká sekirka, jo. No.
Já právě, že velkou nemám, chci si pořídit, ale tato jenom na takové špalečky, no. Tak. A vždycky přijde za mnou na čas mě navštívit kamarád a on vždycky říká, máš třísky? Říkám, nemám. Tak on tady třeba půl dne, ale on dělá takové jakoby úplně plátínka, jo? Říkám, mám úplně pak jako jak do katalogu třísky, ale když tady není, tak si to pak dělám. Ale já to mám ráda. Taky známe takový. Jo? Jo, jo. Jo? Martin Šmítke. Martin Šmítke dělá takové? Ten Martin Šmítke taky umí krásné malinké třísečky na zátok. No, jsou tak... holky lidé, kteří jsou trpělivější a kteří jsou méně trpělivá. Přesně, já jsem méně trpělivá. Já to balím takto. Já mám ráda, když to jede. Jo, protože ten oheň mě řekne, je, jaké krásné třísky. On je rád, že vůbec tam něco hážu. Tak Luci, pověs nám, neomrzelo tě ještě život Marigotce? Můžeš si představit tady strávit třeba další zimu? Ta první zima mě vlastně úplně jakoby dodala sebevědomí, že to je fakt, jako, že to se dá zvládnout. I bez té vody, i bez elektřiny. Tak já z toho mám... Jako ono se to nedá popsat, to je tak krásný pocit, že jsem vlastně tu zimu přežila. Jo. Tak je mi tady moc hezký a vlastně děkuju Kamilovi, že tady u něho tak můžu být. Ale... Před tou zimou jsem byla nervóznější, protože hodně lidí mě právě říkalo, ty jo, a máš tolik dřeva, máš tady možná málo dřeva, jako abys to zvládla. A pak přišla ta zima, ten klid, vlastně ta realita, surová realita, která mě vlastně úplně ukázala, jo, pojď víc do sebe a to prostě dáš. Dělalo se ti to hodně, že by tě lidé takhle odrazovali, i když to třeba mysleli v dobré víře? Jenom... Ani moc ne, jakože byli třeba 2-3 lidi, ale to jsem vždycky věděla, že mi sami řekli Luci, jako jo, ty to určitě zvládneš, ale oni tam měli ty obavy. Mm-hmm. Ale já jsem si pak řekla, že já jsem si právě že koupila, aby mě, protože já to nemám zateplené jako vy, vy tam máte jakoby tu větší vrstvu, tak já jsem si koupila za hodně peněz spacák. Čili kdyby přišly ty 20, minus 20, abych ty tmy, ty noci studené přežila, a normálně jsem to vůbec nepotřebovala. Já mám totiž jakoby dvě peřiny, péřové. Jednu mám ze spodu, jednu z vrchu, tak jsem vlastně v takovém jakoby sandwichu a je mi nádherně teplo. A i když třeba fakt jako přes noci netopím, to jenom jako většinou třeba je do 11, 12 je oheň a pak prostě je tam ta zima a dá se to. Takže... To bylo tak s tím spacákem. Já jsem se tak zasmála, že jsem si koupila velmi dobrý spacák, který tady nepotřebuju, ale mám ho pro návštěvy. Protože mě, když přijde návštěva, jako někdy, teď přes zimu to bylo velmi zřídka, což bylo mně příjemné, tak většinou spali ve spacáku teplém, tak to bylo také fajn. Mě zajímalo, co říkají takhle lidé, kteří za tebou přijedou třeba poprvé a přespí tady. Tak jsou ona. Dojdou si pro tu vodu, když si třeba pustíš tak, aby naštípali dříví a tak. Jo. Oni vlastně ví, do čeho jdou, že tady to je takové fakt jakoby hezky surové, což já mám ráda, takové divoké. S tou vodou to ví hned. Další věc je, jak tady nemám elektřinu, tak tady mám takovou tu krabičku, ten jakoby generátor. A přišla kámoška, Markétka a říká, Luci, prosím tě, můžu si nabít mobil? A já říkám, jako jo, já to nemám moc ráda, ať si jako nabíjíte spíš, že když sem přijedete, abyste mi to nebrali, tu říkám, tak si ho nabí. Že ona má takový ten mobil, který je nerozbitný. Ona mě úplně vyžrala tu baterku. Já říkám, Marky, jako prostě příště fakt to nejde, jo, protože to jako, protože já většinou to musím někde nabít, že to, jinak mi to jako vydrží třeba 10 dní na mobil, což je super. A, ale takže některé návštěvy učíme se. Mně se právě líbí, že mi ta maringotka vlastně učí. Učí tady se pohybovat v té přírodě, jak to tady je. Takže tak, no. To je sranda, že některé u tebe platí opravdu pravidlo, že některé návštěvy tě doslova vybíjí. Ne, to byla Marketka, to bylo i moja chyba, i její, jo, protože to je pro mě tak vzácná návštěva. Ale je fakt, že přes tu zimu tady třeba u mě byli 3-4 lidi, jako fakt blízcí kámoši. A oni ví, že tady prostě
je malinký prostor a že pro tu vodu si zajdou. Oni třeba ráno se probudí, he, vezmou ten můj bágl a řeknu, jdeme na vodu, říkám díky a donesou třeba fakt vodu na dva dny. Takže tady je taková krásná jakoby spolupráce. Tak to já tady mám ráda. My jsme teďka byli u našich kamarádů, u Petra s Lenkou, který jsou od tebe zhruba asi 10 minut. A on právě říkal, že jsi jako odvážná, že bydlíš, že máš tu maringotku situovanou vlastně na severním svahu. Hmm. No. To je úplně něco jiného, než kdyby to bylo samozřejmě na jí, že jo. Tak je jako, že ta zima tady je asi jako jiná, než třeba u nás v Beskyde, kde my máme tu maringotku na jižní stranu, na jihovýchodní vlastně směrem, že jo. Takže je to zajímavý, jako... Spousta lidí se nedokáže vůbec představit, že by jako takhle žila. Možná by stálo vše za zopakování toho, co ti tomu vůbec jako vedlo tady k tomu kroku. Protože to přece jenom je jako, jako nezvyklé, neobvyklé v dnešní společnosti vlastně takový trošku jako nenormální. Mně právě přijde naopak, že to předtím bylo takové nenormální, že jsme fakt jakoby zvyklí by v těch panelákách, kde je prostě teplo, ale samozřejmě tak, že je spoustu lidí a je to úplně v pořádku. Ale mě ten život, vlastně ten život zavedl sem. Jo. Že když jsem žila v těch Aténách, tak jsem taky žila v takovém jakoby šestipatrovém paneláku, jo, takém činžáku a já jsem vždycky snila, jako, že bych se ráno chtěla probudit a slyšet toto. Otevřít ty dveře nebo podívat se z okna a vidět ten les, tu louku. Tady je tak krásně. Takže mě vlastně ten život k tomu přivedl, to jsem tady říkala i minule, hodně vy jste mě pomohli, že vlastně najednou jste říkali, to jsme si pořídili maringotku. A říkám, hej, oni to dokázali a jde to a žijou tam. A už kolik let. Takže mě vlastně toto úplně nadchlo, ty vaše videa, jak jste nahrávali. Okay. Tak, no. Ještě možná je nutno zmínit pro ty, co tě třeba vidí poprvé, je to docela legrace, že Luci, ty jsi původní profesí modelka, která žila v Řecku. A nyní žiješ v maringotce tady v Jeseníkách. Ano. Jo, to je pravda, no. Já to teďka budu pojímat takové jako velmi přátelské jako povídání, kterýho máme tady zaplý tu techniku. Víš, že to bylo takový neformální, ale zároveň... Já se zároveň... dívám vám do očí, mě to no, přijde však, takové přirozenější. A strašně vtipný je, že jsme s tebou vypustili to povídání vlastně o tom, jak tady žiješ tý maringotce, tak se tam našli nějaký komentář o tom, že máš jako nabarvený... Vlasy a obočí. Na obočí a tak tyhle věci. Mně to přijde... Je to taky strašně zvláštní, že ty lidi vůbec jako nevnímají tu hodnotu toho člověka, ale jakoby skrz to, co vlastně vytváří, ale to, jak vypadá. Nebo to, že se nějak zkrášluje, nebo... Přesně. Ne, máš tomu něco třeba, nebo... No, mám tomu hodně říci. Je to tak, že když vlastně člověk hodnotí někoho, jak je oblečený, jaké má vlasy, jak se tváří. Já jsem třeba dneska teďka řekla o Domči, že mám ten rozhovor nebyl, protože jsem tady měla jakousi vyrážku. A pak jsem si řekla, ať lidi vidí, jaká je realita. Ne. Jo, ale pak mě i napadlo, no to tady nebudu ani říkat, že si pojedu koupit make-up. Pak si říkám, Lucie, lidi jsi tady na té louce v těch gumákách pořád. V tom jednom oblečení několik dnů, pak si ho přepereš v té ruce. Jo, když to seš ty, to je ta realita. A jestli někomu vadí, že máš ty vlasy na blond nebo obarvené obočí, které nemám nabarvené, tak to jsou vlastně, takové bych měla i vlasy. Tak to jsou, to mluví o nich. Jo? Ale mi se právě, že líbí, že my když jakoby inspirujeme někomu, že si řekne, wow, taky bych něco takového chtěl jako mít tu maringotku nebo tiny house a žít si v přírodě. Teď to je... Proto natáčíme ty videa, že tak jako inspirujeme ty další lidi, ať mají toho dobrodruha v sobě a řeknou si, jdeme na to, jo, já to zkusím, pojďme to zkusit. A třeba to nebude jejich cesta. Ale já právě, že čím víc jsem tady, tak tím víc na to nemám slov, jak se to tady obrovsky užívám. Ten prostor, jako jsem tady sice jako sama, ale vlastně mám tady, no ne dva psy, ale tři kočky a s něma pořád komunikuju. Je pozoruju, třeba teďka poslední dny mě sem chodí docela blízko srnečky a ti moji kocourci vždycky vylezou, jdou blízko k těm srnkám, oni se nebojí. A teď já pozoruju, jak ty moji kocouři vlastně jdou do té divočiny, jak oni pak utečou do toho lesa, pak přiběhnou a jak poznávají tady tu krásu těch Jeseníkách a já nápodobně.
protože vlastně to není jenom ožití jakoby v té Maringotce. Já jsem byla hodně tady jakoby zalezla a pak jsem si uvědomila, já bych chtěla tady poznat i ten kraj. Takže jsem najednou si začala přitahovat i lidi, docela zajímavé lidi, kteří mi tady jakoby ukazujou, mi třeba napíšou zprávu: Lucí, nechceš jít s náma na procházku, jdeme tady někde přes kopec, a pak tam zažívám jakoby velké aha momenty. Tak můžeš říct třeba, jaký aha moment? Nějaký? No, tam jsem vás chtěla i vzít, ale nevím, jestli by to tam Domča jakoby došla. Domča je tady. Protože tady máme takové bříško, ale možná bych to jakoby zvládla. Ale normálně mě jednou právě kamarádka řekla: Luci, půjdu si tady jakoby projít, a já jsem říkala, že bych ráda s ní. A vzala mě, to je tady hned vesnička jakoby vedle, ale nechci ji jmenovat, protože pak by tam šlo mnoho lidí. Jo, určitě. No, my jsme prostě šli do lesa a najednou, my jsme byli do takového potůčka a já jsem najednou cítila, že mi tam táhne taková pěšinka, jdu trošku jakoby výš. No a když jsem tam vlastně vylezla po takové pěšince, tak jsem našla nádherný velký kámen a tam vyrytý symbol. Jo, starodávný keltský symbol. Mm-hmm. A ten mě úplně dostal. A vlastně od té doby já studuju symboly, zajímám se, co se tady vlastně dělo v těch jeseníkách. Všichni říkají, jo, velké losiny, tady byly ty upalování čarodějnic. Já jsem si říkala, jo, to bylo, ale já jsem o tom nic nevěděla. Hmm. Tak jsem se jenom začala o toto všechno zajímat, protože to je vlastně historie místa, na kterém žijí. A díky těmto jakoby informacím, které vlastně ke mně přichází i přes různé lidi a i jak to hledám v těch knihách, tak se mi úplně otevřely obzory. Normálně mi přichází jakoby nový nádech na ten náš život, že není to jenom taková jakoby svoboda v té Maringotce, ale v naší dnešní doba. Že mi tady nikdo neupálí, že tady chodím na nějakou bylinku, nebo že tady, já nevím, si třeba ráno medituju, že mě nikdo za to neupálí. Ale před pár lety, to je jenom 5 generací zpátky, by se to vlastně stalo. Hmm. Že vlastně v jaké době my žijeme? V jaké svobodné době žijeme? Myslíš, že žijeme ve svobodné době? Za mě ano. Hmm. Za mě ano, určitě. Není tady, u nás třeba není válka, můžeš si tady to provodu, nemusíš mít zbraň u sebe, že by tě někdo tady mohl něco udělat. Jo? Za mě tady na tom území, kde my žijeme, ano, máme svobodný život. A už úplně vidím ty komentáře, jo? Ale to je prostě můj názor. Já díky tady tomu, jak tady studuju tu historii vlastně tohoto místa a nejenom tady ty losinské čarodějnice, ale taky vůbec hodně jdu do hloubky historie po celém světě, tak si myslím, že opravdu jako zažíváme příjemný, jak se díváte, příjemný to svobodný život. A ten keltský symbol, zjistila si, co teda znamená? Ano, to, co zrovna seš ty. Vlastně matka, je to symbol matky, matka, že mi to napsala ta kamarádka, plodnosti. Uh-huh. Matka plodnosti. To se mi právě obrovsky líbilo. Tak proto vlastně teďka maluju i ty symboly, jak jsi viděla v Maringotce, že ano, vlastně ano. Maluju ty ženy, ty Venuše, tak ten, to já si říkám, jeden den... Takové krásné těhulky, ale říkám, jeden den, jeden symbol. A jak mi to vlastně odstartovalo úplně malovat jinak. Mm-hmm. Jak vlastně jdu do toho, že maluju teďka obrazy, do kterých dávám takovou tu hloubku, nějaké prostě významy, ty totemské zvířata a ten horoskop a různé datumy. A já třeba teďka studuju i jakoby egyptské písmo. Tak třeba tam, když jsem malovala pro kamarádku, tak jsem třeba napsala jejího pejska v egyptském písmě. Že to nikdo nepozná, že tam je napsané Suši, jo? Co tak se jmenuje. A mě to prostě baví, že vlastně do toho obrazu dávám jakoby spoustu znaků, ale jenom ten člověk, co je majitel toho obrazu, bude vědět, co to jako je. Hmm. Jeden kámen v jeseníkách, jo? Jak mě to ovlivnilo. Já bych navázal na to povídání, které jsem měl vlastně předtím. Tak spousta lidí se dotazovalo vlastně toho, jako čím vlastně... Čím ty žiješ, jako, nebo jakoby z čeho žiješ taky, jo, to materiální stránka, protože lidi jsme dneska v dnešní době ten materialismus přece jenom jako je tady dobrý, že to někdo napsal, z domova pracovat nemůže, nemá elektřinu, co vlastně bude dělat, z čeho žije, z úsporty nebude mít jako na furt, jo, takže co má v plánu dál, jo, to bylo taky zajímavé. To byla zajímavá otázka. Mě to taky zajímá vlastně tohle, co vlastně ano. Jako s tebou bude dál, tak jako dobře, tak co máš jako v plánu? Dobře. Tomu mě vlastně velmi pomohla ta zima.
Já jsem vlastně měla nějaké našetřené peníze z těch pobytů ve tmě, to jsem tady minule říkala. A díky tomu jsem se vlastně mohla uvolnit a říct si, tak jak dál. Protože byla tady možnost i tady udělat jakoby pobyty ve tmě, jo, že někam Kamča mi říká, že mi s tím pomůže, ale já to zatím necítím. Denně, třeba třikrát za týden mě napíše někdo, že by chtěl jít ke mně do tmy, a já už to vlastně nedělám. Takže naštěstí znám jednu paní, která dělá ve Frýdku místku, Eva Tučková, dělá perfektní tmu jak já. A přes tu zimu jsem si říkala, kam mě to táhne. A, nebo co, z čeho já mám jakoby radost. A to jsou dvě věci. A to je tvorba, malování obrazů a Řecko. Mm-hmm. A mě prostě napadlo, to jsem tady vlastně i minule říkala, že bych mm-hmm. chtěla právě že vozit lidi do Řecka. A vlastně za pár dní, teďka v dubnu, jedu se s první skupinkou, jedeme do Aten a pak na jeden ostrov Evie a pak jedeme i do Delf. Mm-hmm. Nemáme nic domluveného. Prosím, Marku, to je normálně takový ten flow. Mm-hmm. Máme tam jenom na letišti, bude na nás čekat auto. A my tím autem se přesuneme na ostrov, kde budeme normálně spávat na plážích, na karimace, ve stanu, když by třeba pršilo. Nemáme nic, žádný program. Budeme jenom, se ráno probudíme a řekneme si, jakoby, co dál. Takže vlastně vytvářím teďka jakoby pobyty, nejenom do zahraničí, mám i nějaké pobyty tady v Čechách, tak to je takový jakoby pro mě příjem peněz. A za to jsem velmi ráda, protože to bylo takové moje přání srdeční, prodávat i nějaké svoje obrazy. A to se mi teďka podařilo, že mě oslovili dva lidi a maluju teďka několik obrazů a za to jsem úplně velmi vděčná, protože když si jdu třeba teďka koupit nákup nebo granule pro kočky a vím, že ty peníze jsou vlastně z toho, že jsem prodala nějaký svůj obraz, který mě hřeje, tak je to krásný pocit. Takže tak to, jo? Přes to umění a seberozvoj. Dělám jakoby pobyty pro seberozvoj pro lidi. Pro některé lidi, s kterými jsem se i setkala, tak mi říkali, že je to takové, že si neumí představit být někde delší dobu sami. Mm-hmm. A ty jsi tady vlastně většinu té zimy byla sama a ještě jsem tady líčila, než jsme začali natáčet, jak jsi to vlastně užívala. Tak pro takového člověka, který prostě chodí běžně, že jo, do práce, rodina, přátelé a vlastně má třeba půl hodinky denně pro sebe na nějakou meditaci, tak jaké to je být takhle třeba několik dní sama v té Maringotce, vlastně svým způsobem odstřihnutá a co tady jako děláš? Maluji. Krásná otázka. Já tu samotu mám velmi ráda. Ale mám taky velmi ráda ten opak, být mezi lidma. Takže se to vlastně jakoby tak pěkně doplňuju. A tu samotu na to mě hodně nahrál osud v Řecku, kde jsem vlastně potom, když jsem se vrátila z toho blázince, musela být sama bez mého syna. A tam mě to nešlo. Tam jsem vlastně neuměla být sama se sebou. Měla jsem deprese díky tomu. Ale pak postupně jsem se vlastně jakoby začala uvědomovat, že když jsem sama, tak si ten prostor můžu jakoby vytvořit, jít na procházku, někomu zavolat nebo si malovat ty obrázky. Takže vlastně v Řecku jsem se naučila být sama. Pak jsem byla i třikrát v pobytech ve tmě, tam seš taky sama se sebou a já jsem většinou jakoby nechtěla, aby tam za mnou někdo chodil. Jsem se vlastně naučila s tou samotou komunikovat, abych jako s ní měla radost být, protože ona je součástí mého života. A přes tu zimu, jak jsem ti právě že říkala, tady když napadl sníh, tady bylo tak nádherné ticho. Teď tady třeba zpívají ptáčce, nebo jsem tam, je tam ten hluk ze spodu, ale tady bylo nádherné ticho. Ale to je to ticho, když najednou fakt jako je, tak je velmi příjemné právě. Co bylo pro mě náročnější, tím, jak tady nemám elektřinu, že vlastně v lednu bylo půl čtvrté a už tady byla tma. A já jsem třeba měla rozmalovaný nějaký obraz, teďka jsem třeba celý den malovat, teď mi to jako šlo, jo? A teď jsem najednou se podívala na hodinky, říkám 3 hodiny. Tak tam jsem prožívala trošku jakoby menší muka, že mě brzo odejde světlo a já pak jsem zkoušela třeba i čelovku nebo mám nějaké světla, ale to jsou pak úplně jiné barvy, když se podívám na druhý den, tak jsem zjistila, že prostě nemůžu malovat, když je tma. Tak tam jsem prožívala malinko jakoby nesnáze, že už ve 3 hodiny vlastně, že nic, jo. A pak to začíná, takže co jako. Třeba si chvilku číst knížku, pak mě z toho třeba bolili oči. Hodně, hodně mě začaly právě bolet oči, tak jsem věděla, že si nebudu každý den číst v té tmě.
ale spíš třeba si poslechnu nějakou třeba audionahrávku, audioknihu, nebo si jenom pustím hudbu a jenom tak prostě jsem. A právě, že přemýšlím, co dál. A tam mě právě různě napadaly ty různé projekty, které letos chci vlastně udělat s tím Řeckem. Mám nějaké pobyty do toho Řecka. Ale jinak prostě tu samotu mám ráda. Ale mám ráda právě i ty lidi. Ale to mě ještě taky napadlo, že to možná prožíváte i vy. Že někdy, když třeba jdu mezi lidi, jsem s těma přátelama, pak se sem vrátím, tak jsem úplně nadšená zase v tom tichu. A pak, když třeba přijde nějaká návštěva sem a je tady třeba 2-3 hodinky a pak je tady třeba díl, tak já úplně už pak cítím, že už bych zase jako byla ráda sama. Já jsem si úplně na vás vzpomněla, pak jsem si říkala, tyjo, když jsem u vás byla na návštěvě, jsem to tam určitě jako bych třeba tu hodinu přešla. Já jsem třeba na vás jako by cítila, už říkám, pojďme, já furt říkám, Marky, pojďme, už pojďme. Pak jsme se zakecávali, že si uvědomuju, jak jsme zvyklí mít ten svůj prostor a ten klid. Tak když tam někdo přijde zvenčí, tak na chvilku OK, ale že tam díl, tak mě už to pak bere energii. Jsem fakt si to uvědomila a vzpomínala jsem si na vás, že proto si říkám, je dobrý, že chodím mezi ty lidi, protože kdybych neměla tu skupinku, s kterou se teďka setkávám jednou za měsíc, tak jsem tady zalezla a já pak jako věřím, že bych už fakt jako ani ty lidi nechtěla. Že bych normálně fakt byla úplně takový introvert, který je zalezlý, tak jsem ráda, že díky těm přátelům jsem i s nima. Takže tak. Ne. Ty jsi tam řekla velmi zajímavou věc a to je, že když jsi se vlastně seznamovala s tou samotou, tak jsi měla deprese. Mm-hmm. Když jsi se ještě o tuhle z toho můžeš zastavit a říct, jak se z toho, jsi to řekla tak jako, že to je vlastně strašně jednoduchý, ale není, že jo? Není, jak jsi se skamarádila s tou samotou? Až jsem pochopila, že je kamarádka. Já jsem to měla vlastně náročné v tom, že když jsem se vrátila z toho blázince, tak jsem ještě brala i ty léky. Jo, já jsem brala léky dlouho. A kdyby to na někoho zajímalo, tak je to asi před 2 lety jsme udělali takové povídání. Ano, ano, 2 nebo 3 roky si myslím, že to je. Takže to najdete v historii, kde jsi prožívala docela hustý časy minulosti. Mm-hmm, mm-hmm. Ta doba, to je vlastně, to bylo 2011, takže to je spoustu let zpátky. Ale tam jsem se vlastně úplně jakoby dotýkala právě té samoty, která mi nebyla příjemná, protože jsem neuměla být sama. Já jsem byla zvyklá, já jsem měla toho malého syna, takže furt se synem nebo s přáteli. Jo, byla jsem pořád s někým a najednou po tom blázinci jsem se vrátila a žila jsem jakoby v malém bytě sama. A tam jsem si vlastně musela uvědomit postupně, to jako to trvalo několik týdnů až měsíců, že vlastně je důležité za prvé pohyb, něco dělat s tělem, jo, protože když člověk začíná mít takovou jakoby depresi nebo úzkosti a když sedí a moc se nehýbe, tak pak to tělo se nečistí. Takže já jsem si najednou řekla, dobře, začnu chodit na procházky do lesa a budu chodit do plavání. Tyto dvě věci, vlastně ten pohyb, sport a příroda vás z toho začnou vytahovat. Pak přicházely jakoby nabídky od kamaráde, kluci, my jdeme tady do hor na 2 dny, tak jsme zase třeba jeli někde do hor, kde bylo nějaké dobrodružství. Ale je tam důležitý ten pohyb, ten mě obrovsky pomáhal. To dělám i třeba teďka tady v Maringotce, když jsem tady sama, tak třeba přes tu zimu jsem se moc nehýbala a pak jsem si uvědomila, jako, že to tělo prostě, když je léto, podzim, jsem tady lítala se sekírou, furt jako motorová pila, jo, furt jsme tady něco dělali a najednou přes tu zimu jsem cítila, jak to tělo povolilo. Tak jsem teďka začala jakoby pravidelně cvičit, aby to tělo mělo ten pohyb. Ta nálada se vždycky jakoby hned vyšvihne, jakože zase jako je příjemně. Takže to v té samotě dělá moc fajn, když ten člověk má tam ten pohyb. Nejenom tady tak sedí. Mě k tomu právě ještě napadá, že ta samota nastaví před nás sami vlastně, že jo? Mm-hmm. Že my se musíme přijmout a takový kamarádit jsme, se sami se sebou. Jaký jsme, přesně. Přesně. A to je kolikrát nelehké, jo? Teďka se mi třeba ptala jedna paní na pobyty ve tmě, že ne každý má odvahu jít na týden do tmy. A já jsem mi řekla, že nemusíte jít na týden do tmy, můžete jít třeba jenom na 2 dny. Právě ta Eva Tučková to dělá právě třeba jenom na krátko. Protože hodně lidí dělá ty pobyty na ten týden, aby z toho měli peníze. Ale jako být sám ze sebou 2 dny, pro lidi, co třeba mají ty rodiny, biznisy a spoustu starostí, být 2 dny sám je obrovská výzva. A když třeba člověk nechce jít do tmy, tak třeba může jít třeba přespat do lesa. To je další výzva. Protože tam se člověk potká sám se sebou. Takže můžu říct, že tady přes tu zimu jsem byla neustále konfrontovaná sama se sebou. Jak se cítím, proč se tak cítím, co bych chtěla, co mi dělá radost, co mi bere energii.
A mám tady úžasné terapeuty, ty kočičky, takže třeba někdo by řekl, ona tam je sama, nebo tak, jenomže když člověk má nějaké zvířátko a vy se s ním třeba ráno pomazlíte, tak okamžitě vlastně ta, jakoby ta láska tady je. Já si uvědomuju, že kdybych ty kočky tady neměla, tak bych to asi tak nevzládala, jakoby lehce, protože oni mě obrovsky tu lásku vracejí a proto ty lidi potom nepotřebuju, jo? Protože já se pomazlím s kočkama a je mi hezky. Takže samota je velká učitelka a doporučovala bych to každému, kdo chce vlastně najít takový nějaký ten svůj pramen, tu cestu k sobě, aby byli na chvilku sami. Aby právě, že pustili ty myšlenky ostatních lidí z rodiny, nějaké názory, ať ten člověk jde fakt jakoby do sebe a uvědomí si to, co cítím, nebo jaký mám pohled na tu věc, je to fakt můj názor? Nebo mě ovlivnil můj manžel nebo moja dcera? Jsem to fakt já? Teďka jsme s přáteli měli krásné setkání a já jsem tam udělala takovou meditaci, jsme se na chvilku měli dostat do takového prostoru a šlo hned vidět, kolik z těch lidí třeba v tom prostoru, který jsme se měli vytvořit, neumělo být sami. I když jsou to třeba jako lidi, kteří jsou na cestě, jsou vědomí, tak i přesto si tam dali prostě nějakou bytost, že vlastně neumí být sami. A já si myslím, že právě ta naše vnitřní síla je, když pomaličku najdeme tu cestu být sami se sebou. A pak i s těma lidma. Jo? Nemyslím to jako úplně někde utéct do lesů. Jo? Jako já jsem tady třeba v tom lese, ale já mám tolik přátel kolem sebe, že tady já mám často telefonáty nebo ty návštěvy, takže tady nejsem sama. A naopak právě teďka už jsem to začíná taky trošičku jakoby nakupovat ty návštěvy, že mě volá Luci v dubnu, v květnu můžeme přijet. A já si říkám, tak je na čase už tam dát i to slovo ne, že stačí. Jo. Já bych se vrátila ještě trošku k těm praktickým věcím, protože to opravdu minule naši diváky velmi zaujalo. Jak to teda děláš kor v té zimě, třeba s tím prádlem, se sprchou, s jídlem, prostě s takovýma těma úplně základníma, základními věcmi. Záchod třeba, tak. Záchod, ano. Tak já jsem ráda, že mám záchod vlastně bokem. Mám tam dole u lesa kadibudku. To jsem hned cítila, když jsem si tu maringotku jakoby pořídila, že nechci tam mít WC. A kamarád mi pomohl tam vlastně udělat tu sprchu. Jenomže my, když jsme tu sprchu dodělali, tak začala potom zima. A já jsem prostě zjistila něco, jak máte vy. Já ještě ty roury, nebo jak se tomu říká roury, nemám je zabalené. Takže jsem věděla, že by mě vlastně jakoby mě zmrzly. A co tady dělávám, z čeho mám vlastně radost, že chodím dvakrát týdně do plavání. To je kousíček, to je 11 kilometrů, tam je nádherný bazén, když tam jdu kolem oběda, když tam jsou lidi v práci, tak je tam třeba 5-6 lidí, takže nádherně se tam člověk zaplave. Je tam sauna, takže já se vlastně pročistím, osprchuju, zaplavu a někdy se tam nabiju tu mašinu a nebo ten, tu, nebo mobil. Takže toto jakoby je můj dotyk s vodou přes plavání. Samozřejmě, když tam chodím dvakrát v týdnu, tak třeba někdy cítím, že se potřebuji aspoň trošku opláchnout, tak normálně tady vevnitř mám kamínka, dám tam kastrol, 2-3 litry vody, to mi úplně stačí. A normálně mám plenečku, mám obyčejnou bavlněnou plenku a tou se normálně jakoby opláchnu a to, co potřebuju. Takže i tady to jde a to je v malinké vaničce. Tak si i peru, že dost často jako jsem si fakt uvědomila, že já nepotřebuji moc oblečení, že mám většinou dlouho něco na sobě a pak si to v ruce přeperu a jednou za čas už moji přátelé, to taky na to někdo narážel, no tož to je svoboda, když chodí někam si prát, jo. Jo, chodím si jednou za 4 roku k mojí mamci třeba dát tu pračku, nebo když mám sra s těma přáteli, tak oni třeba tam mají pračku, tak vždycky píšu SMSku. Luci, a ty si můžeš vzít prádlo, jo. Takže já mám radost, že vlastně to taky mě zbližuje s těma lidma. A chci tady pohledat třeba v Šumperku, jestli třeba není nějaká ta pračka pro veřejnost. Vím, že jako na Zlínsku byla. Ale hodně mě pomáhá to, že si to prostě beru v ruce. Normálně to je, nám to nadkamná a je to během půl hodinky, hodinky uschlé. Takže tak to dělám. A ty jsi ještě ptala, ledničku tu mám, ale nefunguje. Protože nemáš elektřinu, že jo? Ano, mám tam v ní jenom nástroje. Jakože.
No a s jídlem to bylo docela jakoby fajn přes tu zimu, protože vlastně byla zima, takže když jsem si třeba koupala nějaké ovoce nebo máslo, tak mě vydrželo. A teďka, jak začíná trošku oteplovat, tak nevím, jak to budu teďka dělat. Jako napadlo mě, že si tady vykopu nějakou díru a dám si jakoby ledničku do země, protože třeba fakt se to v té maringotce hodně rychle všechno kazí. Jo, to nevím. No, takže teďka, jak se začalo oteplovat, tak lidi jako řekli, wow, sice nebyla žádná zima, jo, jako je to smutný, že nebylo tolik sněhu, ale pro mě, aha, dochází mi lednička, protože vlastně moja lednička byla venku. A teďka to začne jako být zajímavé. Já jsem ráda, že jsi tohle to řekla, i třeba to, že chodíš do toho bazénu, protože víš co, přesně ty komentáře i třeba ohledně barvy těch vlasů a tak podobně. To, že někdo žije v maringotce, to, že někdo žije v lese, neznamená to, že musí být prostě dokonalý přírodní člověk, který děkuji, že to říkáš, se bude prostě, já nevím, koupat v řece. Já pro mě v bahně, já vůbec nevím proč. Asi. To bude nějaká kůra oživovací, ne? Jo, ne, napadne takový ty bahní. Proč se tak koukáš na mě? Jo, prostě všichni jsme jenom lidi a každý, ať dělá to, co ho baví a do jaký míry je to pro něj únosné, že? Přesně. Někdo umí pěstovat, krásně baví ho to, tak pěstuje, obživí se sám, ale chce mít doma teplou sprchu, chce mít vanu, chce mít vyhřívaný podlahy a někdo naopak třeba pěstovat nezvládne, ale zase, že v nějaké chladičce v lese, takže bych byla ráda, kdyby i v těchto komentářích jsme k sobě byli laskaví a spíš bychom se podívali, jak to máme my, než že bychom se jako koukali, jak to mají ty druzí. A pro nás ještě taky velká inspirace, my jsme na začátku taky takhle žili a teď jsme o to víc jsme teďka vděční za to, co máme, za to, že máme tekoucí vodu, že máme teplou vodu. Elektřinu. Že máme elektřinu, abychom se nemohli živit tím, co nás baví. A děkujeme ti moc, že jsme mohli zase takhle nahlídnout pod pokličku. No mi se tam líbilo, že jsi vypichla jakoby ty odpovědi, jak lidi třeba někdy reagují, jací jsme, že... Co mě na to zareaguje? No, mně se prostě jakoby líbí, když někdo má sice třeba jakoby jiný názor, ale jakoby co je na tom, že třeba někdo fakt jde do toho bazénu, nebo si barví tu hlavu, nebo má třeba ještě auto. Já taky jezdím třeba do toho bazénu a na nákup na kole, jo? Tak si to tak, ten sport tam mám, ale je fajn prostě na sebe neútočit. Já bych si prostě tak přála, aby na světě nebyla taková ta nenávist vůči jiným lidem, nebo jak někdo prostě jakoby rýpá, jak vyzvídávají, co je na nás nedokonalého. Já určitě nejsem dokonalá, jo. To vím, že... Já si myslím, že ale jsme všichni dokonalí. No, když se člověk jakoby uvolní, že třeba bys třeba chtěl vypadat, já nevím, jako mít jinak postavu, nebo, a pak to najednou přijme, že dobře jsem taková, jaká jako jsem. I třeba s tou barvou na hlavě, jo, že mě by nikdy nenapadlo, že bych byla blondýna. Já jsem právě vždycky si jakoby dělala srandu z těch blondýnek, když jsem byla mladší. No a pak proto potom přišel příběh, že kamarádka mě barvila hlavu, mělo to být narezavo a bylo z toho úplně taková nějaká barva. A říkám, a já se to nechám. A proč narezavo zrovna? Já jsem měla ráda rezavu, protože mě tak jakoby v modelingu mě právě že hodně zničily vlasy. Já jsem vždycky měla jakoby přirozené, jsem si dávala henu. A pak v modelingu, když jsem třeba dostala nějakou zakázku, tak třeba na šampóny, tak nebo na nějakou barvu, tak mě to hodně barvili a tím mě ty vlasy hodně se stmavly. A zničily, tak jsem si začala jakoby dávat někdy tu rezavou. No a kamarádka právě zkoušela, a nám se to nepodařilo a mně se právě že líbila ta reakce mojeho okolí, že řekli: Ježiš, Luci, no hrůza, no co to máš, jo? Nebudu jmenovat, hodně někdo v mojí rodině. A mně se obrovsky líbá ta reakce, že to je hrozný. V té době si vlastně barvím ty vlasy, protože mně se obrovsky líbila ta reakce těch nejbližších, že je to šílené, že to není jako hezký. A já někdy právě v tom cítím takový ten potenciál, jakoby trošičku to zatlačit někoho někam jinam, ve stylu, že no a co? Jsou to moje vlasy a od té doby si prostě takto jakoby barvím, nevím, jak dlouho budu, ale jak jsi ty řekl, že jak jsem říkala, že nejsme dokonalí v některých, nebo že nejsem dokonalá a ty jsi právě pěkně řekl, a mi právě přijde, že, jako, že jsme dokonalí. No jasně. Protože když člověk jakoby si uvědomí, že prostě nikdy nebude dokonalý, no. že to nejde, tak pak právě, že je dokonalý, protože se najednou v tom uvolní a řekne si, tak je to, jak to je. No. Jo, my máme všechno kolem sebe, mimochodem to i...
Teďka taková otázka je typu, že ty tady žiješ, že jo, v lese, stejně jako my. Věnuješ se nějak živý stravě třeba, nebo nějaký, myslím si, sbíráš nějaký bylinky, oříšky a tak, jak to, protože přece jenom se to nabízí. Jako, jo? Aha, nabízí. Ano, mě to vždycky jakoby k tomu lákalo, k těm bylinkám, ale nikdy jsem třeba nebyla jak Melanie, jo, třeba Melanie ze Štěpánem, vždycky jak tam vidím, já je sleduju už několik let, tím je hodně inspirují, mám od nich tu knížku Divoké byliny. Dám příklad, jsem tam se mi dělala taková jakoby vyrážka, viděla jsem, že jedna holka právě dávala, krém, že si udělala krém z pliskyřice ze stromu. Tak já hned ráno vstanu, jdu tady do lesa, našla jsem pliskyřici a udělala jsem si prostě ten krém. Teďka je období třeba fialek, jo, malinké kopřivy už přichází. Takže jakoby toto malinko, já nejsem žádná blinkářka, jakoby sem tam si dělám tady ty dobrotky. A teďka bylo úžasné, že třeba na tom našem setkání s těma přáteli, jak do nás bylo nějakých 16 lidí, tak jedna holka řekla, kamarádka, že by chtěla zkusit pránu, ale že by nikdy nevydržela právě, že nejíst 21 dní. A že by třeba dala nějaké krátké půsty. No a vedle ní seděla kamarádka, řekla, tak pojďme spolu si dělat půsty. A teď já říkám celé té skupince, pojďme to zkusit všichni. Tak jsme si normálně jakoby určili pondělí po víkendu, že budeme mít vždycky půsty. Teď jsme ho měli to první to pondělí teďka, jak bylo. A potom, když člověk jakoby po tom půstu začne zase jíst, tak je to fakt jakoby táhne k těm zdravým věcem. Jo? Dám si taky někdy tu čokoládu nebo nějaké želatinové kokinka, jo? Ale mám to tam, jakoby, že si na to dávám pozor, aby mě to neovládalo. Takže já ráda ty byliny, tu přírodu navštěvuju a beru maličku nějaké dobroty z ní a pak to tady třeba jím, protože mi to právě přijde takové úžasné, že tady kolem máme spoustu zajímavých jídel, bylin, které můžeme prostě jakoby používat. Takže to mám ráda. Lucko, tak jo, takže my ti děkujeme za to, za tvůj čas. My jsme opravdu byli zvědaví, jak to tady s tou zimou si jako vyřešila. Zkontrolovali jste. Vypadáš hezky, vypadáš zdravě. Vypadáš fajnově, jako dobré, tak. Já moc děkuji, jste ještě přijeli v tom krásném požehnaném stavu. To jsem si říkala, jste dobří, že tak ještě cestujete. Takže děkuji, jste přijeli za mnou na návštěvu. Že jste nás navštívili. A děkuji za frgál. Jo, tak jo. Uslyšíme se krásně. Ahoj. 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 Jo, toto mám vlastně od toho Toma. Tak to vždycky přijede Tom a udělá mi takové krásné třísky. Paráda. Jo, prostě takové tenoulinké. To já na to takové nervy nemám. Tady mám nějaké dřeva, ještě tam budu vlastně dělat koupelný kouzek. No, nazdar. No, tady mám dřeva, dvě, kolik mě ještě zbylo. Tady, jak nebyla zima, tak spoustu dřeva mě zůstalo, což jsem ráda. Že mám na příští zimu. A proč tady jsou teďka? Proč tady teďka tohle? No já to mám hlavně kvůli kočkám. Oni totiž, když třeba mají strach, tak oni vylezou, kdyby tady třeba pěšci byli dál, tak oni potom vždycky vylezou nahoru a jsou nahoře. A já jsem to měla vlastně na podzim, když jsem spravovala střechu, mě trošku zatíkalo. Aha. Tak jsem musela tam jakoby takovou šedou barvou. Zatíkalo ti do střechy, jo? Ajajajajaj. To bylo hodně nepříjemné. Tady u krbu, vlastně kolem toho, to víš? Kolem komína, tam se udělala taková prasklina. Aha. Tak já jsem to musela prostě úplně jakoby takovou barvou přemazat. A teď již dobrý. Tady mám prostě ráda, když jdu třeba k večeru, chodím takto k lesu se třeba podívat na tu krajinu a za mnou přijdou ty kočky. A teďka úplně já miluji, že oni jsou tak jakoby u mě a oni jsou úplně šťastné, protože já jsem šťastná. Takže tady tak pozorujem tady, tam je vlastně červenohorské sedlo. Tam záda úplně, víš? Tam ten, aha, to je červenohorské sedlo a toto je vrcholek pradědu. Tam je to záda pradě? Aha. A já mám právě radost, že mám kamarádku, která se se mnou seznámila díky mojemu kocourkovi, který mě právě tady jednou utekl a ona mě poslala prostě fotku a psala, není to náhodou tvůj kocourek? Já říkám, dobrý den, ano je. Tak jsme se právě s tou Lenkou seznámili a ona mě právě ukazuje, ona je vlastně přes kopec, přes ten praděd. Aha.
A ona je vášnivá fotografka, taková bláznivá parádně. Má foťáček a dělá nádherné fotky a tam mě právě tady tu krajinu ukazuje. Protože tady je tak krásně. Ty jeseníky jsou tak jakoby bohaté, divoké. A já jsem moc ráda, že se jakoby seznamu s těma místníma lidma, protože já jsem tady chviličku. Ale dívej na to, jako. Je to krásně.